Galerie Františka Drtikola v našem městě si dovoluje pozvat na výstavu obrazů a fotografií Antonína Stříška. Ve čtvrtek 2. května byla v 17 hodin ve druhém patře Galerie Františka Drtikola Příbram slavnostně zahájena tato výstava vernisáží. Antonín Střížek se narodil v roce 1959. V letech 1983 až 89 studoval na Akademii výtvarných umění v Praze, kde v letech 1997 až 2002 působil jako vedoucí ateliéru malby. V současné době žije a pracuje v Praze. Jeho práce jsou zastoupeny ve sbírkách významných českých i zahraničních galerií. Samostatné výstavy měl v desítkách galerií v České republice, ale i v zahraničí.